Dobrý den, jsem rád, že se opět setkáváme u regionálních zpráv. Ty budou i dnes plné zajímavých událostí z našich krajů. A jakých například? Praha otevírá spolu s Českým olympijským výborem nové fitparky. Střední Čechy znají stavbu roku. Na základní škole Masarykova ve Valašském Meziříčí pokračuje výuka z prvky Montessori. Vedení hlavního města chce podpořit sportovní aktivitu Pražanů. Proto společně přispělo na vznik desítek sportovišť, a to ve většině městských částí. Do projektu je zapojen také Český olympijský výbor. Praha postupně otevírá nové fitparky v jednotlivých městských částech. Na Velké ohradě v Praze 13 stojí už 48. sportoviště z plánovaných 55. Město společně s Českým olympijským výborem do celkového projektu zainvestovalo 33 milionů korun. Městské části mají řadu parků u škol nebo tady jako zde ve Vítroblocích a říkali jsme si, pojďme vyzvat, ať oni si řeknou, že starostové, kde to chtějí a my jim to zaplatíme. To se povedlo, peníze jsme dali na více než 50 městských částí a příští rok bychom chtěli uvolnit peníze na to, aby takhle modelové dny, jako je tady, byly na příští městskými částmi, aby se vlastně lidé mohli s odbornými trenéry přijít naučit, jak na to posilovat, ale napříč generacemi. Nemá to být pro děti, má to být i pro seniory a pro všechny, kdo zde žijí. Byla tady snaha nějakým způsobem rozpohybovat lidi, přivést je ke sportu a myslím, že vždycky potřeba takový ten poslední impuls, který přesvědčí toho člověka, že veme ty kecky a jde běhat, nebo veme ty kecky a jde se zasvičit. A to si myslím, že tohle by mohlo splnit. Vzniklá sportoviště slouží široké veřejnosti a vydat se sem může každý už od 8 let. Na ploše 200 metrů čtverečních jsou rozmístěna stanoviště s běžeckou dráhou, stanicí na zahřátí těla a stanicí na procvičení nohou, rukou a zad. V rámci spolupráce mezi městem a Českým olympijským výborem jsou jednotlivá sportoviště také uspůsobena pro trénování jednotlivých disciplín na dětský olympijský víceboj. Je to projekt, který je zaměřený pro základní školy a vlastně všechny děti na základních školách. Děti v průběhu školního roku plní jednotlivé disciplíny, olympijský diplom má 8 disciplín, olympijský odznak musí splnit 10 disciplín. Součástí olympijského odznaku je pak soutěžní model, který se skládá z několika okresních a krajských kol. Sportovní akce pak vrcholí vždy v závěru roku republikovým finále. Další ročník soutěže Stavba roku Středočeského kraje odtajnil výsledky. Slavnostního předání cen se zúčastnila také hejtmanka kraje, která předala ocenění ve dvou kategoriích novostavbě mateřské školy v Benešově. Pátý ročník prestižní soutěže Stavba roku Středočeského kraje zná své vítěze. Ceny se udělovaly v celkem 10 kategoriích. Je soustředěná na stavby, které jsou zrealizované ve Středočeském kraji, zrealizované za poslední období. Není to tedy dáno, že je to za rok, ale za to poslední období. Tato soutěž je na rozdíl asi od některých jiných soutěžních přehlídek v oblasti stavebnictví v České republice výjimečná svojí otevřeností vlastně a i svým konceptem. Do soutěže se každoročně mohou přihlásit jak vlastníci či uživatelé nemovitostí, tak i projektanti, investoři nebo dodavatelé. Předmětem posuzování v této soutěži není pouze samotná architektonická stránka díla nebo unikátnost a výjimečnost stavebně technického řešení, ale proto přihlášené stavby posuzuje vždy v rámci širšího spektra. Především nás zajímá také i účel a přínos, jaký ta konkrétní stavba přináší. Posuzuje se vlastně komplexní výsledek stavby. Tudíž není to soutěž autorská vysloveně, protože ty největší architekti vždycky říkají, že stavba je kolektivní dílo. Jednou z kategorií byla také cena hejtmanky Středočeského kraje. Tu získala novostavba mateřské školy Úsměv v Benešově. Já mám ten luxus, že si můžu vybrat to, co se mi líbí. Ale nejsem odborník, nejsem architekt a proto ta hlavní cena je udělená vlastně porotou, která je složená ze všech odborníků, kteří k tomu mají co říct. Ale cena hejtmanky je tak trošku osobitá cena, to znamená, že stavba, která se mi líbí, která mě nejvíc zaujala. Hlavním cílem soutěže je podpora architektury a rozvoj regionu. Na základní škole Masarykova ve Valašském Meziříčí v loňském školním roce odstartovali projekt výuky z prvky Montessori. K 16 loňským prvňáčkům se letos přidalo dalších 9 a projekt úspěšně pokračuje dál. Třída jako každá jiná a přece trošku odlišná. Výuka je doplněna prvky Montessori. Montessori pomůcky, prostředí a organizace práce jsou nastaveny tak, aby umožnili dětem uspokojení z toho, co dělají.
Montessori znamená vědět, co děti potřebují, říká Petra Popelová, učitelka první třídy na základní škole Masarykova ve Valašském Meziříčí. Tento způsob výuky zde probíhá již druhým rokem. V letošním školním roce nastoupilo do první třídy 9 dětí. Je kladen důraz na individuální přístup, což se dá v tomto počtu úplně krásně zorganizovat a realizovat. Školy, které se touto cestou pustily, tak mají velice hezké zpětné vazby od rodičů, od žáků samotných a i kolegové ředitele, s kterými se o tom bavím, tak si tuto formu výuky velice pochvalují. Je to úžasná alternativa právě v tom, že tato výuka je zaměřena spíš na individuální přístup a na malopočetné třídy, které si myslím, že dneska ubývají a je spíše ten trend těch velice naplněných tříd, kde ta možnost se těm dětem věnovat není až úplně taková. Počet žáků v této první třídě není konečný. Případní zájemci mohou dítě ještě převést z jiné školy. Tato možnost tady ještě je, určitě do počtu 12, max 15 bychom ještě mohli další děti přibrat. Petra Popelová má zkušenost s touto formou výuky také jako maminka. Její dcera chodí do druhé třídy. Moje dcera do té třídy chodí hodně ráda, má tam super kamarádky a úplně bez problémů učivo zvládá. A hlavně je spokojená a to je důležité. Dítě může jet svým individuálním tempem a může prostě stavět právě tam na tu úroveň, na které je. Od října připravuje škola pro zájemce již třetí pokračování Montessori klubíků. Náplň klubíku je hlavně seznámení s prostředím Montessori, práce s pomůckami, určitě i nějaká tvořivá činnost, všichni rodiče i děti jsou srdečně zváni. Je to teda zejména pro předškoláky, ale když přijdou mladší děti, tak je neodmítneme určitě. Informace se rodiče dozví na stránkách školy v sekci Montessori. Škola zároveň buduje nový environmentální areál. Vznikne na místě nevyužívaného dvora. Měl by sloužit na jednak teda odpočinek a relaxaci mezi hodinami, tak samozřejmě ke vzdělávání od pěstitelských a pracovních činností až po třeba hodiny přírodopisných nebo přírodovědného zaměření, protože máme krásnou učebnu venkovní. Doufám, že se nám podaří dokončit v co nejbližší čase prostor, kde se ty děti budou nejenom dobře cítit a kde si odpočinou, ale kde se jí něco zajímavého dozví. Dokončení areálu je naplánováno na říjen letošního roku. Opět po roce ožily Benátky ve Veselí nad Moravou výstavou veselských spolků. Místní chovatelé společně se zahrádkáři zde doslova pár desítek metrů od sebe představili veřejnosti výsledky svého úsilí. Výstavy, které se konaly v neděli a v pondělí v ulici Benátky, představily činnost veselských spolků. Chovatelé vystavili několik druhů králíků, kteří zaujali nejen barvou, ale i rozmanitostí srsti. Okrasná drůbež pak upoutala pozornost mnoha barevnými variacemi. Dále vystavovali holuby, ale také exotické ptactvo, želvy či drobné hlodavce. Zvířata jsou tady vlastně v podstatě místní chovatelů, v podstatě 100%. Jsou to odchovy našich členů. Máme tady králíky, drůbež, slepice, nějaké husy, kachny a ještě teda máme spolupráci s rančem Mississippi River, který nám sem dodá občas nějakou kozu nebo koníky. Výstava zahrádkářů pak prezentovala nejrůznější druhy ovoce a zeleniny. K vidění byly zejména jablka a hrušky ve všech jejich podobách, ale také třeba oskeruše. Svým dílem přispěli rovněž včelaři s živou ukázkou včelího společenství. Tam se zapomíná na jednu věc, že včela prakticky je základ života. Ta, že lítá z květu na květ, vlastně zachraňuje svět. Protože kdyby nebylo včeliček, nebylo by co jíst, nebyly by zvířata, nebylo by maso. A jak říkal jeden geniální vědec, pan Einstein, že do 4 let by lidstvo vymřelo, kdyby nebylo včel. O tom, že včely se letos mimořádně činily, svědčí i velká úroda ovoce, která se i přes nepříznivé počasí vydařila. Hůře jsou na tom pěstitelé zeleniny. I přesto si však návštěvníci přišli na své a obě výstavy měly co nabídnout.
V Habarticích, hraničním městě ve frýdlantském výběžku na Liberecku, si připomněli 80. výročí přepadení zdejší celnice, kdy dne 21. září roku 1938 napadli příslušníci sudeto německého Freikorpsu po uměle vyvolaných nepokojích v českém pohraničí 18 členů posádku habartické celnice. A přestože pohraničníci čelili mnohonásobné přesile, dokázali celnici ubránit. Vzpomínkový akt se zde koná pravidelně a spolupořádá ho Klub českého pohraničí. My vlastně každý rok u celnice máme pětní akt. Vlastně ten dnešní už byl 18. Takže to je tradice. Dneska je to výjimečný s tím, že sázíme tady pro republiky a pro příští rok jsme domluveni, že bychom před obecním úřadem postavili bystu našemu prvnímu prezidentovi republiky, panu Masarykovi. Habartické události před 80 lety jsou kromě ukázky velké odvahy mimo jiné také důkazem toho, že se české země Hitlerovi zdaleka nevzdaly zcela bez odporu. Ke krvavým bojům totiž docházelo ještě před podepsáním Mnichovské dohody. Adolf Hitler v roce 1938 v září po svém štvavém projevu vlastně rozpoutal bojůvky, kdy přišli o život čeští lidé. Co se potom dělo dál, když jsme vlastně odevzdali hranice bez boje, byl smutný konec vlastně celého československého národa. Vzhledem k blížícím se oslavám z tého výročí od založení samostatného Československa provázelo letošní pietu v Habarticích také slavnostní vysazení lípy svobody. Vzpomínkové události se zúčastnila řada významných hostů, mimo jiných také hejtman Libereckého kraje Martin Půta a senátor za Liberecko Michael Canov. Já jsem rád, že se tady v Habarticích pravidelně připomíná září 1938 a přepadení celnice, kterou bránili českoslovenští vojáci ze Stráže obrany státu, a myslím, že ke stoletému výročí zasazení lípy svobody tak patří, a já se těším, že za těch dalších 100 let tady bude opravdu velký krásný strom, ke kterému budou pravidelně habartičtí chodit. Je strašně dobře, že jednak si v Habarticích připomínají každoročně letos 180 let hrdinství, které zde projevovali vlastně před Mnichovem 38, a jednak je samozřejmě velice dobře, že zde ke stému výročí vzniku republiky československé se zasazuje lípa, aby vlastně i nové generaci věděli, s čím je toto datum spojeno. A já věřím, že v Habarticích budou věrně odkazu Československa i nadále. Už 25 let pomáhá pacientům s onemocněním ledvin dializační středisko Bulovka. Tento obor prošel za dobu existence velkým vývojem. Pacienti se dožívají vyššího věku a mají kvalitnější život. Přes 5,5 tisíce pacientů a bezmála 250 000 dializačních výkonů. To je účet dializačního střediska Bulovka, které slaví 25 let. Na těch 25 letech je vidět, jak obrovský pokrok obecně obor nefrologie a dialýzy udělal. Jednoznačně se vyvinuly technologie dializačních monitorů, které mnohem lépe monitorují vnitřní prostředí toho pacienta, zajištění relativně vysoké kvality života po co nejdelší dobu. Průměrný věk pacienta je dnes 70 let, což bylo ještě před pár lety takřka nemyslitelné. Ještě před rokem 89 v podstatě to znamenalo, že ne všichni pacienti se na dialýzu dostali. A ještě když já jsem začínal medicínu, tak jsem byl svědkem v nemocnici toho, že pacient nad 50 let věku, pokud neprošel jakousi komisí indikace dializační léčby, tak se prostě na dialýzu nedostal a zemřel. Dnes je naštěstí situace jiná a důkazem dobře fungujících dializačních středisek je i pan Dostál. Jeho problémy s ledvinami zavinila cukrovka a na dialýzu chodí dvakrát týdně. Každý pacient má určený čas, většinou 4 hodiny. Já osobně mám 4 hodiny a čtvrt. Po dialýze je člověk mírně nebo někdo více unavený, tak si musíte doma chvíli lehnout nebo sednout a odpočinat znovu. Člověk si zvykne samozřejmě, ale můžu vám říct, že jako zase úplně se tak nesmíříte s tímhletím, ale bohužel není vyhnutí. Jedním z cílů nefrologů je, aby co nejvíce pacientů s onemocněním ledvin podstoupilo transplantaci. V loňském roce se podařil meziroční nárůst transplantovaných o 14%. Lukáš Kubat, Televize Praha. Dnešní scénář jsme už vyčerpali, ale další vydání regionálních zpráv pro vás už připravujeme. Tak se nezapomeňte dívat i příště. Na viděnou.